číslo 178 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 6 hodin 25 minut odjede od nástupiště číslo 6. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 178 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 6 hodin 25 minut z důvodu stávky mimořádně ukončí výstup ve stanici Děčín hlavní nádraží. The Eurocity train number 178 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží. Departing at 06:25 will depart from platform number 6.